Case Saubely. Tohle je tříčepelová verze tohohle nože, to není úplně vždycky tak. Má tady Sheepfoot, Clip Point, Spey. Jsou tři čepelky. O oceli se tam píše jenom, že to je chrom vanádium carbon. Střenky jsou z pravé kosti. A tady inlay case XX USA. Saubely, to je to prasečí břicho nebo břicho svině. Zajímavě zahnutá rukojeť. Pěkně vypadající tradiční kapesní nůž s velkou zásobou čepelí.